Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude video z Minecraftu a jsem tu společně s Mikem. Čus. Dlouho jsem nevydal video a z Minecraftu. Jo, Miky už se na mě připojil, asi, jo? Kde jsi? Jo, McPlayer. Já to ještě musím taky... Hej, vesnice! Kde. Tak tohle je nejvíc vzácná jako lidi. Takhle ze začátku tohle vzácný vesnice. To je dobrý. No tak já to jdu taky uvést, takže... Jo. No já jsem spadl sem do nějaký blbý díry. Mám 3 emeraldy. Ale já umřu. Ne. No, dobrý. Dobrý. Takže já to jdu uvést. Lidi, už mám 7 emeraldů. Já 9 té třtiny. Teď 11. Jo? Teď 15. Prohledal si ty domy, já když tak prohledám, jo? Všechny. Wow, tak tohle je mega. Tady je ta vící pec. Hej, ukáž? Jo, já jsem ji taky teď našel. Hej, za 7 emeraldů mi nabízí ironový boty, tak to si když tak pak koupím. A nebo... No bych si je radši šetřil. Já No si jako mám já tady taky. to seno. Které z toho si dělají chleby a máš pak žrádlo. Máš rád. Ale tady je dům z A kleje. chtěl by si tady bydlet někde u té vesnice? Jako nevadí mi to takhle na začátek, víš co? No, ono, když jim všechno vybereš, tak oni pomalu budou vymírat. To je jedno. Aspoň budeme mít vesnici pro sebe. Já to zbořím. Jo, už všechny baráky jsem asi prohledal. Ještě jsou tam u vody. Dík. Jo? A jo, vlastně. Jest, další česta, chleby. Beru trávu. Prej beru trávu. No, nic. Ale zvon. A tady není nic. Tady je ten blok, co tohle. Z čeho se dělá ten? Hele, Já obchodovat. A tady mi nabízí za... Já vemu postele. Když tak. Jo, dobrý. Za 15 uhlí chce... Hej, on mi zavřel před nosem. Já když tak vemu seno. Jo? Já tu sedím, ty asi nebudeš Já tady slyšet. zbořím tu truhlu. Okay. Dobré, tak se taky... Hej, prostě tady mají to, ne? Pojď se sem kouknout za mnou. Tady to mají mega dobře promyšlený. Koukni se, co tu zasali prostě, to tu ani nemuseli zasít. Ale proč to tak zasejím? Ale ono je to celkem jako chytrý v moři. No jako Kde tam je, máš no. Vodu. Já jdu tady vykopat strom. Tak běž. Díky. Miky, díky. Hele, tady je, jo, vlastně to jsem vybral. Yes. Takže jdeme kopat dřevo, ať si uděláme nějaký nástroje, krafťáky, když tak nějakýho domu byli. Já už jsem vyučil všechny. Jo? Jo. Tak teď jenom kopat dřevo. Jo. A viděl jsem tady poblíž nějakou tu, nebo přímo ve vesnici, nějakou skálu. Fakt? Jo, tam nevidím, no. To dřevo akácie je mega hezký třeba. No, To se mi strašně líbí. už jsi tam? Co? No, v té díře. Ne, ještě. Hele, hej, to je mega dobrý, ty to mají mega dobrý, koukaj. To je mega hezký. Jo. To je hezký, no.
Teď budeme povinně. A kdo tu s náma nebude, tak je Jouda. No dobrý je, že tady poblíž takový ten normální dřevo. Jo, a to je taky dobrý, no. A bříze tu je a... To je takový smíchaný. Právě. Ale ovečky. Ale já mám už postavu. 2. Nice. Jsem je Hele, ukradl. ovečky. Yes. Mega dobrý fighter jsem. Kde je ta díra? Já bych šel do toho golema, aby jsme dostali to. A to by jsem spíš za první. By jsem si radši vzal nějaký meče. A nebo krumpáče. No, krompáči jsou lepší. Ale najít tu skálu. Jo, tam. Vrtě tady. Ne? Tam. Jak jdu já? Že já? Kde Kde jsi? seš? Ne, ty jdeš úplně na druhou stranu. Aha, tak to je jenom průchod. Jo, vidím tě. To je jenom průchod. Dobrý. Aha. Jo, tady. Jo? Ne, tady je jenom uhlí. Aha. Další průchod. A další uhlí. A Dobře, další ty. uhlí. Dobře, ty. Hej, tamhle! Tady. No právě. Další průchod. Nice. Tady to vede úplně dovnitř. Wow. Hustý. Hustý. Železo. Kde? Tady u mě. Jo. Creeper, bacha, za tebou. Kde? Za tebou. Další. Jak se berou. Vybouchni už. Tady bude podle mě spawner. Hele, já jdu udělat, máš nějaký ten krafťák? Mám dřevo, tak ho můžu udělat. Pojď. Ne, já tady jdu takhle postavit třeba tady. Tady budeme mít zatím bejšku. Jo? Yes. Tady dáme truhlu. Já vykraftím krafťák. Aha. Vykraftím, to je takový divný slovo, že jo? No. Ale musíme Tady? první vzít pak to uhlí na to. Tak a já si udělám styky. Jdu si dělat krumpáč a jdu si vytěžit tady stone. Já teď jdu udělat chleba. OK. Jo, já jich mám hodně. Já ti můžu klidně dát. Ne, já si tady kraftím. Pak nám vykraftím rovnou pec, jo? Jo, teď dám do toho. Jsou to jenom asi 2 železa. 3. Já si radši sem dám do truhly dřevo. Teď je Já to mám na menší 4. Já to mám lidi na menší jas, takže asi tu nic zatím nebudete vidět. Ale můžete si to vydat na větší jas. to je ono. No nic, já jdu. Tam je hodně železa. Kde? No tam jak No je, no, 5 nebo 4. máš hodně kamene, Jo, tak mi dej nějaký. takže je. Tak, Mi taky nějaký, no? tak. Takže, Hoď mi taky nějaký kamene. je, Co mě hitlo? tak. Něco Tak. hitlo? Ale co? Já jsem ti to už vykraftil. Já mám... Hej, co mi před to lezeš, ty? Hej, tady je fakt hodně. Já jdu... Já už ti to nechám. Ale já to jdu do ty... Ale potřebovali bychom se vyspat. Já tady mám postavutek. Dobrý. Hele, A už jsme se vyspali, tady můžete vidět. já jdu já pro tamto mám- uhlí, jo? Jo. Ty jsi mu to ukradl těm vesničanům, že jo? No, tak jako... Proč byste teď nebyl? Já jdu taky. Kopen. Mi do toho lezeš ty. Chuligány. Hele, tamhle je poušť. No nekec. Nekecám. A nebychom našli tam. Já už jsem u té želva! Ale tam jim želvíčka. Padne mi něco z ní, když ji zabiju. No, ne. Ale možná nějaký kromíš, nebo co. Ale to má hodně malý štěstí. Počkej, jak za mnou půjde? Za co? Na co jí nalákám? Počkej, já mám pocit, že buď takový to
ty vody. Jo, tam to, počkej, tady želva. Na to potřebuješ nůžky. Kámo, tady je zombík. Pojď sem, fajty. Sundej boty. Budou hroty. Já jsem ho zabil na jednu ránu krumpáčem. Čau. Tam je ta želva. Nech jí. A jí jedny krumpáč. Ne. To je moje. A ona teda jako má dost hápeček. Jmenuje se Bob. Třeba má 20 hápeček. Jmenuje se Bob. Taky ne, laskavě. Bob a Bobek. Těžil jsem všechno ulí. OK, hodíš mi nějaký? Já bych se našel do té jeskyně. Hej, to je nejlepší začátek. Ne, tady to. Ne? Mňau. Čau. Mňau. Mám 20 uhlí. Jo, hodíš mi 10? Ne. Já nemám žádný. Udělat torčky. A jo, díky. Já taky. A rozdělíme se. Wow, tak co to? Další železo. No. Další železo. Hustý. Uhlí, miliarda uhlí. Další železo. Ježiši. Další železo. Tady budou spawnery. Ne, ej, pavouk. Blbej, debil. To vystříháš, ne? Ne. Budu lidi věděli, jak se... Další železo. No, Já chodím jenom po torčkách a tady je konec už. Tady je nějaká... uhlí. Další železo. Další železo. Mám 4 torčky. Meky, víš, jak jsi našel to železo? Tak to bylo to, jak tam, víš. No, tam to. Hej, Další železo. hej, pavouku, tady je normálně pavoučí spawner. Ne, nebudu to mladit semka. Počkej, tady je spawner? Ne, mně to tak připadá, protože za No mnou mě všichni taky. chodí. Čau. Kde jsi? Tady. Tak proč chodí za mnou? Já tady udělám krafťák. To jo, to se mi líbí, ono to jde hlo. Zlato! To je blbý. To se ti hned rozbije. No jasný, ale tak jako seš rád. Dalších 20 torček. Uhlí. A jo, tady je fakt zlato. A na to potřebuješ železný krompáč. Zatím to budeme prozkoumávat. Jo. Za mnou nalézt, tam je slepá. Slime! A obrovský! Hej, to Ukáž. můžu ukázat na video. Jo, Hustý. ukáž. To je slime chunk. A bacha, je tu ten, skeleton. Já vidím. Pomoc. Hej, mě nejde couvat. Kam? Dobrý. Cože? Zdrej. Pomoc, to se musím napapat. Ne, no ty. Meky. Bacha, jdu za tebou. Jdu tě chránit. Jsou blbci. Ne, ty jeden. Parchante. Bacha, jo, je tu. Tam jich Můžu- je, promiň. Dobrý. Nás už Yes, jeden skeleton je mrtvej. Hej, tady budeme mít těch Jo, koblíček. pomoc. Já ti jdu Hej, pomoct. hej. No, to by jsem potřeboval. Ja. To dáš. Ja. Dobrý. Po mně jdou ty dva malý slimeové. Děláš mi... Další zlato. Fakt? Jo. My budeme boháči. To je železo. A zlato, a jo? Ale to je normální slime chunk tady asi. Tady je zlato, tady jsme už našli. Yes, tady už jsme šli, A no. tady jsme našli. Jo, Kde? tady bude spawner určitě. Tady bude spawner, to je jasný. Tak Tady, jdem. tady jsou samý ty pavouci. Je pro mě. Pohodě. Je pro mě. Já budu světl. Tak to můžeš rovnou zbořit. V pohodě. Semka.
Vidíte, jak to končí. Pane bože, pane bože, pane bože. Tak a teď to musíme všechno vykopat. Já jdu tam nahoru. Hele, tady jsme nebyli. Uhlí, nic. Slepá. Takový to uhlí. Já jdu pro to železo. Další slepá. To jsme měli. Aspoň už něco vidíte, lidi. Tak si zvětšte nás. Ne, ale to mi bude víc ubírat baterka. Jedno. Tady je kůň! Přijďte. Slepá. Tam byl koníček, já jsem viděl koníčka. Dovíčka. Víc? Tady mám, už jsem vykraftil pec, jo. Tak to se kraftí. Ale... Já si jdu udělat prut a jdu chytat ryby. Tak jo, tak běž. Jdu na moře. Mámo, za chvíli jsem zpátky. Co? To bylo? Jedeme, jo. To bedem. Ach jo, lidi, já to střihnu. Ryba, nice. Já to střihnu a až něco zajímavého chytnu, tak co zvolil nic. To si vybral. Lidi, už jsem Doreberoval. a chytil jsem tady Rebel. jednu rybu, co jsem chytil s váma. Hej, koukej. Koukej. Lidi, jdu se zabít. 3, 2, 1. Bungee jumping, haha. Aha. Wacha cha cha. Wacha. Bereme si zlatíčko, zlatíčko. Pojď sem zlatíčko, moje zlatíčko. Yeah. Ber si jatíčko. My si bejeme jatíčko. Já jsem Světuška. Světuška. Malá da. Za chvíli jsem u Miky. Za chvíli jsem u Mikyho. Jo. Už jsem vyžral žrato. Jo. Žrato. Bav. Lidi, už to má 18 minut, tak já už bych to ukončil, aby to nebylo tak dlouhý. Aby to nebylo tak dlouhý. Tady nějaká díra. Co, kde? Tady jsme tady. Láva! Železo! Počkej, kde seš? Zlato! Kde seš? To je dobrý. Tak lidi, jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, můžete mě sdílet, můžete dát odběr a budete mě mít u Macplayera v popisku. Tak jo, tak čau.